Projekt Pohár Josefa Masopusta spojuje jméno českého fotbalisty, kterého zná celý svět, se sportem ve školách, se sportem mládeže. A proto, stejně jako jiné aktivity v této oblasti, ten projekt považuji za dobrý a také proto jsem se ho rozhodl podpořit osobně. Vedle jména Josefa Masopusta je to taky téma školního sportu, protože. To je vlastně příležitost, kdy můžou kluci, kteří spolu jsou v jedné třídě nebo na jedné, na jedné škole, tak se tak společně sportovat. Myslím, že to je i téma vytváření, vytváření kolektivu, navazování nějakého sportovního přátelství. Dneska se ty věci kolem sportu hodně profesionalizují. Děti, děti jezdí na tréninky už od útlého věku a tady to je téma, kdy, kdy se můžou kluci, kteří sedí společně v jedné třídě ve škole, taky potkat na jednom fotbalovém hřiště a myslím, že to je určitě dobrý nápad. Tak je to 10 tisíc kluků, kteří se dostanou na fotbalové hřiště a je to úžasné číslo, protože, protože když člověk porovnává, porovnává účastníky jednotlivých sportovních akcí, tak se častokrát bavíme jenom třeba o desítkách sportovců. A fotbal je masová záležitost, je dobře, že to je masová záležitost. Fotbal se dneska hraje ještě stále na každé pořádné vesnici, kde mají fotbalové, fotbalové družstvo, tak tady chci organizátorům poháru Josefa Masopusta poděkovat a taky poblahopřát, protože dostat tolik lidí dohromady ke kulatému míči, to je určitě velký úspěch. Sportuju, jezdím na kole, chodím hrát florbal, občas hraju i fotbal, ale dneska už to je spíš v kategorii, že mě zvou na různý exhibiční utkání, protože chtějí vidět hejtmana, jak běží. Krom toho, že to je součást zdravého životního stylu, tak to taky může v dnešní přetechnizované době děti odvést od počítačů, od tabletu, od telefonu k nějakému pohybu, Liberecký kraj sport podporuje, v letošním roce v našich sportovních grantech a v rámci další podpory rozdělujeme pro sportovní oddíly více než 50 milionů korun a proto si, proto si myslím, že i akce, jako je pohár Josefa Masopusta, tak přivádějí ke sportu další lidi a jsem za to rád.